Ahoj, tady je Radžíš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u OSUD. V OSUD se podíváme na tři otázky. A zatímco vy budete ty tři otázky vymýšlet a zapisovat si je na papír, tak já se tady v duchu spojím se svým nižším já. Jedním nádechem se spojuji s rubínovou cestou, s rubínovým učitelem. Druhým nádechem se spojuji s lotosem přáním na ledě Arzu. Třetím nádechem se spojuji se světlem Reiki, mých učitelů, mých mistrů. S dalším nádechem se spojuji se svým avatárem Endralonem Savalonu. S dalším nádechem se spojuji se svým duchovním jménem. S dalším nádechem se spojuji s andělem strážným. S dalším nádechem se spojuji s dodekaedrem. A s posledním nádechem s magickými zrcadly. V mém případě s kartami. A vy už možná máte sepsané své tři otázky. A já se na ně podívám pomocí karet. Co k ním máte vědět? Možná, že vám přijde jako důležitý jeden střípek z těch tří. Je to v pořádku. Tak já bych to vzal od toho posledního. Možná někomu přijde, že zbytečně dlouho čekal, ale možná právě proto, že je začátek pracovního týdne, tak mně přišlo se na vás víc naladit. A teď, když tady k vám hovořím, tak ještě než se vůbec podívám po nějakým smyslu těch karet, tak musím říct, že cítím hodně takovou štiplavou energii v oblasti zad, levé lopatky. A ukazuje se mi to jako míra určitého stresu, který jsme hned při tom pondělku jako nasáli do sebe. A není důležitý v tom, řekněme, nést si ho do těchto z těch otázek. Takže ještě udělejte jeden nádech, jeden výdech společně se mnou. A odezdejte všechny stresy pryč. Tak.
Tak teď mi chodí začít od té první. Máme tady kartu přetížení fyzického těla. Je tu velký nátlak. A pravda také je, že v té otázce už máte víceméně jasno a nejde to ani nějak jako popřít. Jo. Je tady určitý strach, obavy, jestli to všechno zvládnete. A moc dobře víte, že je potřeba se odpoutat od té záležitosti, i když vaše podmínky nejsou úplně ideální a doufáte v to, že se ty věci změní. Je to doufání. Doufat můžete. Co se týká druhé otázky, je to o určité příležitosti, promarněné příležitosti v tomto případě. Bylo tady dlouhé rozvažování, dlouhé čekání na to, až něco dorazí. Ono to nakonec dorazilo, ale bylo už pozdě. Je to jako kdybyste čekali na poslední vlakový spoj a ten vlakový spoj vám ujel. A vy musíte počkat až do dalšího dne, přičemž tím je jasné, že už jste o své vítězství přišli, ale vítězství pro vás leží někde jinde a to vítězství leží v nějaké vaší spokojenosti. V tom třetím případě se tady jedná o nějakou pracovní zprávu, pracovní novinku, která ale tady není proto, aby potěšila starší ročníky, a zejména nějakou ženu pracující na vrcholové pozici dlouhá léta. Je vidět, že tady přijde o spoustu benefitů, peněz a také nervů. A i když se snaží ta dáma něco vyřešit svou cestou nebo cestami, tak vlastně nedojde k tomu, že by si polepšila. Naopak mi přijde, že se jí přitíží, protože tady je jakýsi muž, který si na ní došlápne. A ten muž může být nový majitel firmy, může být nový ředitel nebo nový finanční ředitel. A v každém případě on rozhodně nechce tuto ženu ve svém týmu. Takže vlastně ta novinka je, že ta žena má odejít, ale dělá všechno proto, aby se tady jako udržela. A i mi dokonce chodí, že dělá jakoby spoustu věcí na silu a chce vytvořit i nějaké iluze, ale ten manažer, ten, kdo tomu tady skutečně velí, to jako vidí všechny ty její přehmaty, přešlapy. Nejde o to, co dělala, když tam on nepracoval. Jo? Jde o to, co tam dělá teď, když on prostě rozhodl, že odejde. Ta žena by si mohla ušetřit svoji energii. Chodíme hvězdní poselství ještě. Jako tři rady pro každou z těchto otázek. Tři rady. Tři rady, jako tři konkrétní kroky. Dobře. U první si láska. To je jakoby naladit se na to, kým ve skutečnosti jsem, jakou energii zprostředkovávám. Já ti věřím. A v druhém případě vám z hůry věří, že záležitost dotáhnete do konce, i když už se nebude jednat o vítěznou záležitost. Nejde o to vyhrát. Vy vyhrajete tak nebo tak, ale nejde o to obecné vítězství. A v třetím případě nevysmívej se moudrosti druhých lidí. To je to, jako kdybyste měli akceptovat to rozhodnutí toho císaře tady a toho, kdo vládne, a nezesměšňovat ho. Neznevažovat jeho rozhodnutí, i když nejsou v můj prospěch. Což není moc asi populární slyšet, no ale co už. Tak jo. A my se uvidíme zítra. Pa, pa, pa.